V dnešním videu se budeme točit kolem tady tohoto větrného mlýna. Je to úžasné místo a ty podmínky byly úplně úžasné na minimalistickou fotku. Tak vidíte, že jsem si to musel i vytisknout, protože se mi to fakt líbí vytištěné. Tak pojďte se se mnou podívat, jak jsem jednotlivé ty fotky pořizoval. A vydržte až do konce. Přeji vám krásné nedělní ráno, musím tady šeptat, protože mám tady vedle sebe barák, kde spí lidi, protože jsme vstávali s bratrem hodně brzo ráno a přišli jsme kvůli tady takovému, tady tomu, kvůli tady tomuto mlýnu. Že bychom dneska udělali nějaké minimalistické fotografie, tak doufáme, že to vyjde. Zatím mlýnem nám teď vychází sluníčko, takže uvidíme, jaké budou fotky. Očekával jsem, že tady bude více mraků, ale jak to tak vypadá, tak nebudeme mít zase štěstí, ale to nevadí. Máme tady jasný subjekt, tedy ten mlýn, a to se budu snažit tak udělat opravdu minimalistickou fotku. Neříkám, že to bude super, protože sice podmínky jsou perfektní, ale ta obloha by mohla být trošku více s těmi mraky. Budu tady chodit do kolečka, mám tady za sebou i nějaké pole, tak zkusím jít do toho pole a zkusím to zaframovat tak, aby to vypadalo zajímavějc, protože tady jsem na nějakém takovém nějaké travnatém poli, které je určené přímo pro to, aby tady návštěvníci chodili k tomu mlýnu. Ale není to nějak zajímavé. Takže mám tady fotoaparát, který je docela vysoko. Mám ho trošku tady na ty tyči vyvýšené. A to, abych tam dostal více těch mraků, které jsou tam vzadu. Ale nějak se mi to úplně nelíbí. Potřeboval bych trošku níž. Takže potom až to sluníčko. Uděláme rychlou fotku. A potom, až to sluníčko bude trošku výš, tak já pokusím se jít tady zase naopak trošku níž, tady k té travině, abych tam měl v popředí nějaké zajímavé detaily. Takže, jak můžete vidět, tak mám tady připravenou první kompozici. Doufujeme, že to bude dostatečně světlé. Tady mám jednoznačný subjekt, ten mlýn, který v tuhle chvíli je docela tmavý na tom displeji. A všude kolem je vlastně obloha. Co jsem se snažil, tak dát ten horizont do jedné třetiny té fotografie, plus minus. Tady by mělo někdy za chvilku být sluníčko, teď už za chvilku vychází, teď bude vycházet. A vidíte, že tady mám pěkně osvícené ty mraky. Co jsem trošku potřeboval, tak aby těch mraků bylo víc, aby to bylo tady pokryté mnohem víc tady na vrchu, tady ta část. A aby nám vlastně tady ta barva krásně osvítila všechnu tu část. No, není každý den posvícení, takže doufáme, že ta fotka vyjde. Korekce expozice, protože fotím na prioritu clony, tak korekce expozice jsem si snížil na 1,7, abych tady trošku odstranil ty přepady. Předpokládám, že budu muset asi sáhnout po expozičním bracketingu. Takže si tam ještě udlám si radši fotky s expozičním bracketingem. Zkusím dát to o 2 stupně dolů a o 2 stupně navrch a uvidíme, abychom si trošku mohli zachránit tu fotku. Trošku se obávám, že ta vyváženost té fotky bude trošku problém, jelikož všechno se děje tady na té levé straně, tady je vlastně ten hlavní subjekt, který je hodně dominantní. Tady sice budu mít sluníčko, ale nevím, jestli to bude tak dominantní, aby to vyváželo tu fotku potom. Uvidíme, za chvilku vyleze, tak se pojďme podívat potom na tu fotku, kterou za chvilku udělám.
Tuto fotografii bych přesunul na seznam startovací fotografie. Je to fotka, která je úplně bez nápadu. Jak jste mohli vidět, tak jsem to fotil z úrovně očí, z důvodu toho, abych tam dostal více mraku za tím línem. Jedině, co jsem udělal navíc, takže jsem udělal dvě fotografie, které jsem sprolnul dohromady. První fotografie byla focená na clonu F11, abych dostal tu nejlepší kvalitu. A druhá fotografie byla focená na clonu F22, abych dostal ty nejlepší paprsky z toho slunce. Trošku se to nepovedlo, je tam takové jakési halo, ale víc jsem z toho asi ani nemohl dostat. Takže je to taková fotka bez nápadu. Tak teď vidíte, že jsem se dostal tady do pole, jsem uprostřed pole a fotím tady ten mlýn, který mám zrovna takhle za sebou. Mám fotoaparát hodně nízko, abych dostal ty klasy do popředí, aby to bylo hodně zajímavé, s tím, že musím udělat focus taking, takže je super, že nefouká, takže ty klasy jsou pěkně rovné. Takže když to vyfotím, tak nebudou nějaké roztřesené. Což je super. A budu mít krásný detail od popředí až po pozadí. Teďkom za chvilku vysvítne sluníčko zpoza mraku, takže já si tady musím nastavit fotoaparát na to, abych tady zaostřil doprostřed pole, jelikož před chvilkou, před chvilkou krásně vylezlo slunko spoza těch mraků, které tam jsou za mnou a osvítilo to perfektně úplně tady to pole, takže to mělo takovou zlatavou barvu. Teď, jak můžete vidět, tak je to takové nazelenkavé, ale jak to osvítilo to slunko, tak to prostě změnilo úplně barvu, to bylo krásně takové zlaté. Úplně perfektní. Teď já budu doufat, že to slunko z těch mraků se nějak dostane. Sice tam jsou teď husté mraky, takže nepředpokládám. Ale jak dělám ten focus taking, ta fotka prostě nebude dobrá, pokud nebude mít stejné světlo u všech těch třech fotografií, které já vlastně zaostřuju na různé místa. Tak musím jenom doufat, no, vydržíme tady chvilku. Co ještě dělám, tak nejenom, že dělám ten focus taking, ale dělám i dělám expoziční bracketing, protože ta obloha je docela, se hodně mění. Každou chvilku je to jináč a nechci tam mít nějaké přepady. Potom doma uvidíme, jestli nějaká ta fotka třeba bez nějaké té redukce a korekce expozice bude dobrá, takže uvidíme. Ale ten subjekt je úplně perfektní. Jediné, co mě tam prostě vadí, tak kdyby to bylo více kolem toho pole, tady někde po pravé straně, protože zatím jsou stromy a trošku mi to tam vadí, ty stromy zatím. Kdyby to bylo bez těch stromů, tak by to bylo takové jednodušší, bylo by to víc minimalistické. A bylo by to perfektní. No, protože nám teďkom slunko docela zalezlo za mraky a není to nějaké moc zajímavé, tak si ukážeme, kde zaostřu, když dám focus taking. Určitě první musíme zaostřit tady na ty přední klasy, tady úplně dopředu, abychom je měli co nejostřejší. Za druhé potom zaostříme někde tady doprostřed té fotografie. Tady někde, aby jsme to měli potom dále ostré, aby vlastně tahle část potom byla také ostrá. A za třetí potom zaostřím tady na ten hlavní subjekt, což je tady ten mlýn. A to by mě mělo zajistit, abych měl tuhle část ostrou.
Já prostě miluju focení se širokouhlým objektivem. Tím, že jsem šel hodně blízko a hodně nízko, tak jsem dostal do té fotky hodně detailů těch předních klasů, které mi potom ukazují, vlastně přímo vedou k tomu větrnému mlýnu. Ta obloha vzadu, v tom pozadí, je krásně zabarvená a osvícená slunečním světlem. A měl jsem taky štěstí, že to sluneční světlo na chvilku vystoupilo zpoza těch mraků a osvítilo mi to částečně tady vlastně to pole na vrchu. Takže tahle fotka se mi velice líbí, velice moc. V minulosti jsem ještě, pokud se tady ještě trošku víc otočím, tak tady vidíte, že za mnou je nějaký barák a je tam auto a předtím je tady strom. A v minulosti, minulý rok, jsem udělal sice v průběhu dne, někde uprostřed dne, fotku, ale úplně úžasnou fotku, kterou jsem vlastně ten mlýn jsem zarámoval tím stromem, tak s tou větví. Takže to jsem předpokládal, že udělám i dneska. Jenže mi tam dali nějakou houpačku nebo nějakou kravinu, která tam visí na tom stromě. A já to nedokážu sundat, protože bych to musel úplně celé odmotat a zabralo by mi to hodně času a možná bych to tam nedal ani zpátky. Takže to nebudu nikomu ničit, ale mě to zničilo kompozici, protože jsem to měl připravené. A bylo by to úplně úžasné, jak vycházelo slunko, tak by to tam měla krásně zakomponované. No, já vám tu fotku ukážu s teďkom, tak se na to podívejte. Teď jsem se zase dostal trošku blíž, tady můžete vidět, tak za mnou už je tady hodně blízko ten mlýn a rozhodl jsem se, že s fotoaparátem, já to nepůjde vidět, ale že půjdu hodně nízko, mám to úplně u země, dal jsem si to na vertikální polohu a tady jsem vyfotil detaily té trávy, kterou tady mám před sebou a tady v pozadí budu mít tady ten mlýn, taková minimalistická fotka. Mám to rozdělené na půl na půl, ten horizont. Takže možná, že to oříznu na čtverec, uvidíme, jak mi to vyjde. Ale pravděpodobně ne. Tady prostě nemůžu udělat třetinu horizontu na vrchu nebo dole, protože tam bych buď ztratil, kdybych udělal horizont níž, tak bych ztratil tady tu travinu, kterou nechci ztratit, protože chci mít do popředí, abych tam měl něco zajímavého. A kdybych dal horizont na výš do té druhé třetiny, tak to by ztratil kus tady toho mlýna, tady ty vrtule a tak dále. Takže to nechceme, musíme si tam nechat nějaký prostor. Takže tady musíme úmyslně trošku porušit to pravidlo třetin, neboli zlatého řezu. Tak doufám, že nám to vyjde ta fotka. Čekám teďkom, protože za tím mlýnem mám teďkom za chvilku zpoza mraku bude vycházet sluníčko z vrchu, takže bych chtěl vyfotit nějaké paprsky toho slunka. Tak uvidíme, jestli to vyjde, jestli se dočkáme. Jo, trpělivost, to je krajinářská fotografie. Nakonec jsem k téhle fotografii přistoupil úplně jináž než k těm předešlým. Zaostřil jsem pouze na ten hlavní subjekt, na ten mlýn a
to ostatní jsem nechal rozostřené, hlavně to popředí. A využil jsem toho, jak svítilo slunko přímo do té trávy, kde tráva byla mokrá, byly tam takové zajímavé kapky vody na té trávě. A to právě udalo tu fotku mnohem zajímavější tím, že nemám úplně všechno zaostřené, ale je hlavně ostrý jenom ten hlavní subjekt. Takže my se s bratrem rozhodli, že z Jalubí pojedeme na Makovou, že tady krásný výhled, krásná vyhlídka. Podívali jsme se do okolí, ale to slunko už bylo takové už strašně moc silné, že jsme tady toho moc nevyfotili, ale udělal jsem tady takový zajímavý timelapse, časozběr, takže vám ho ukážu hned tady po tomhle vstupu. Ale pro dnešek už se s vámi budeme loučit. Mějte se moc pěkně. Čau.